На борде у скачки под план. Просто здесь сам. А. Tak ty nevíš. Vol, to je skrýt. Ty kámo, ty už to nehůl, vole. To jsou ty čtyři, on si dal steroid, to je jasný, vole. On si dal steroidy. On tam má jetky čínku, vole, napumpuje si a jede, vole.